Takže Filip Blažek, kmenový hráč Zbrojovky Brno, dnes premiérový start za A tým FK Blansko. Filipe, jak jsi viděl průběh toho těžkého zápasu se Starou Říší, který jste nakonec zvládli výsledkem 2-1? Tak já si myslím, že to byl vyrovnaný zápas a rozhodl při to štěstí. No. Rozhodčí nám neuznal nějaký pokutový kopy, které si myslím, že byly jakože jasný. No a nakonec se nám povedlo dát se vítězný gol až na konci utkání přijde. Nastoupil jsi teda na postu levého obránce v dorostu, tady si hrával i ve Zbrojovce spíš toho středního obránce. Jak se s tím vyrovnal, jak se s tím popasoval, jak ti to vyhovovalo ten post? Tak já si myslím, že to nebude nějak hrozný, je to v podstatě by to stejný, akorát tam jsou ty jiný náběhy a víc, jakože je to útočení, takže si myslím, že to bylo dobrý. Ne? Jinak ty si teda vlastně strávil to tvoje poslední působení bylo v Líšni, ano. Potom se zvrátil vlastně teďka do Blanska s týmem, už myslím měsíc trénuješ, třeba pomohlo i tohle, že už prostě s klukama nějakou dobu strávil, takže třeba i ta adaptace byla lehčí. Já si myslím, že určitě, no, je to sice něco víc, než ta dorostanecká soutěž, ale baví mě to víc. Jinak teda s jakým cílem si do Blanska přišel, chtěl bys třeba se tady prosadit do základu a tu divizi hrát pravidelně, nebo ještě tvoje ambice směřují někam výš? Tak samozřejmě bych chtěl hrát výš, ale nezlobil bych se, kdyby hrál tady za Blanskou divizi. Jinak teda dneska jste hráli 10-15, jak o tobě osobně ten čas vyhovoval, nedělní? Tak já si myslím, že to bylo pro nás nejlepší, protože je to tak jakoby na začátku toho dne, takže lepší si myslím, že to je pro nás. Včera jste měli takový team building, absolvovali jste lídový běh v rámci půlmaratonu, ještě teda dopolední trénink, pomohlo jí třeba tohle, že jste se s klukama ještě víc třeba stmelili? Já si myslím, že určitě pomohlo. Dobře, díky, gratuluju k těm třem bodům a ať se daří.